Já se podívat na Habuba. Neboli rozhodující hru. Na Empire Wars, takže to už jsme tady jaky viděli, takže jsme dneska streamovali 8 kilo mezi, a 8 kilo, 8 kilo, 8 kilo, 8 kilo mezi Agnes a Čudlajsíkem. Tak, co tady máme tentokrát, takže budou to Briti od Řízka. Na druhé straně budeme hrát teda rovnou, co to tam máme, Berbery. Takže vidíme hnedka Ačerenže že jasný, trochu feudálu bude rozhodně potřeba. Pěkný suroviny, hezky vzádu, to je jednodušší na, jednodušší na odbránění, kdežto na druhé straně zrovna Liltik bude mít keříky pěkně vepředi, to není úplně tak ideální. Vidíme, že je zlato, no to je víceméně OK, i když to bude otevřenější, bohužel. Má fakt lepší základnu momentálně řízek. To se bude trochu s nás pracovat. No, ale tak nějak celkově. Vidíme, že půjde dostájí, jako berber. Nebude tady nějak nic komplikovat s na začátek. Možná nějaký a by mohli přijít někdy posléze, ale asi bych to úplně 100% neočekával zrovna proti Britovi. Teď samozřejmě si ho velkým dostřelem a celkově dobrýma lučišníka mám, nevím, nevím. Si není úplně ideální. Tady se upřímně nevím, co s tím Berber bude chtít dělat. Pravděpodobně bych očekával nějaký rychlejší kásel a zkusit ho umlátit prostě na a rychle. Pr skrze, sorry, skrze, vás svou slevu. Protože jinak si myslím, že jakmile se dostaneme do late gameu, tak jsme v pitli. Protože tady na ty luky víceméně nic nemá velkýho, takže se jako nemyslím, že by to mělo protahovat úplně hrozně. A jako berbeři, ty se jako typicky přesně nějakhle hrajou, jestli měl půjdeš rychlej útok nebo rychlej postup, rádr. Spíš už si nemůžu mluvit ani česky pořádně. No, ono mi to tam skákalo v celém průběhu večeru tak nějak. Takže myslím si, že tady by se měl Liltyk snažit trochu rychleji zkásel. A řízek na druhou stranu by se měl snažit to tady otrávat ve feudálu, aby ten kás nebyl tak úplně skvělý. samozřejmě taky vzhledem k tomu, že bude dělat lučišníky, tak by taky neměl mít úplně blbý kása sám. Ale, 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 dvojitá no tak to bude teda tvrdej. Náraz do reality mi tak trošku přijde teďka pro letika. Vypadá, že řízek na něj připravil, tak jo, nevím no možná očekával, že řízek nebude tak úplně strašně rychlej, že udělá nějakých, nevím, 4-6 skautíků a bude do něj rejdit a spíš bude teda řízek bránit, ale teda evidentně ho překvapil se svojí rychlostí. A tady teda si myslím, že možná vzhledem k tomu, že tady máme tolik skautů, vidí to řízek, vidí, tak bych sem nasomroval s vidlákama a hodil jsem věšná na říčky. Protože toho teda výrazně zpomalí, si myslím. Už tady vidíme ty idlery. Jo, to, to si myslím, že by nebyl vůbec špatný nápad. Zpomalit ho ještě mnohem víc. Ten takovou myšlenku, teda nemám Evidentně se vystačí s vidlákama, nebo s vidlákama, jenom s učišníkama. Ale samozřejmě s budou na cestě, což teda bude značit, že potřebujeme udělat tak je ještě něco jiného. A co je to něco jiné? Hmm. No, pravděpodobně možná nějaký skautik by to taky mohl být, jeden, dva. Nepotřebuje úplně nějak hodně moc. A nebo to zkusí umlátit třeba jako vlastním skirmisherem, jako teoreticky může tak tež. A nebo se prostě na to vybodnout a jít rovnou do káslu, to taky je varianta. Udělat krzbomeny a tím to vyndat. No ale tady samozřejmě jako Liltyk se rovnou odsoudil k tomu, že kása z toho žádný rozumnej nebude. Dělat jako scouty ze dvou stájí, to je hodně optimistický. A rozhodně to neguje, jakýkoliv pastup do Castle No a tím pádem, z druhé strany, tam to vypadá mnohem rozumnějíc. A ten rozhodně do teda jde tak jen za minutu možná do toho klikne. A k tomu ještě bude mít hezkou armádu. No, myslím, že tady se to jako sesypalo v podstatě v prvních vteřinách celkově. No a tady bude přesně to raidování, o kterém jsem mluvil. Já myslím si, že jak doufal, že přesně takhle bude hrát, že si udělá skautíky na začátku a bude ten aktivní, ale vůbec nečekal, že nejí řízek vlítne takhle strašně rychle. Ani v nejmenším to nečekal, jedině, že Berber. A trošku mě překvapuje, že teda jako nestaví defenzivní věž někde. Takže vzhledem k tomu, jak se to tady vyvíjelo, tak možná na zabrání nebo odpránění keříku přesně. Jak jsem zmiňoval z druhé strany pro Řízka, tak i z druhé strany pro Liltika. Defenzivní věž by podle mě taky dávala nějaký smysl. Možná je mohl udělat někde semhle do prostředka zhruba, by trochu bránil i dříví nahoře. A tak evidentně to se nestane už. Chtějí si ponechat suroviny na další tisíčka, až se dostanou do káslu. No a tady samozřejmě bude další rejdění. S tím, že na upgrady máme aspoň flečin. Do těch samozřejmě se nemusíme dívat, MK se prostě nebude. Na druhé straně už máme jídlo, takže pokud máme market, tak můžeme prodat trochu. Vypadá to, že asi do toho půjde, pravděpodobně. Když on tady má docela hodně zlato na sobě. nemá jako nějaký 20-30 zlata na vydlácích, takže teoreticky by to mohl dropnout a nemusí možná ani prodávat. Ale prodal, jo. Prodal tam kilínko jídla, aby se tak úplně nezdržoval. No a teďka si můžeme přepnout na druhou stranu a bohužel sledovat pomalý umírání. Každá vteřina, která tady bude dál od kásu, samozřejmě větší a větší problém na takovýhle mapě a tomhle systému Empire Wars na Habubu. Zvlášť vzhledem k tomu, že tady evidentně řízek je schopný odblokovat i nepřátelský skirmishery, vzhledem k si tam pěkně pohlídal kopeček. No a vypadá to, že bohužel scoutíci tady to asi moc nezabili. Nevidím tady hodně mrtvolek, jestli není něco schovaného za zdí. Tady je možná nějaká jedna mrtvola, ale těžko říct, jestli není třeba nějaký oranžová. Tak, tady se nám to hodně rozpadá. Hmm. No a Liltik dělá aspoň pár skirmisherů, což je samozřejmě správná volba. Asi ho tím kam odstraší dál. A teď jsem taky zvědavý, jak na co bude přesně dělat řízek. Jestli se bude chystat třeba možná přijít aspoň na pár nějakých nightů. Jo, evidentně jo, má tady staj. není důvod se toho bát. Jako jasně, bude pokračovat v lučišnicích, stoprocentně, ale k tomu prostě přidá pár knightů. Samozřejmě si tím zbaví ještě sná, s nepřátelských skirmisherů. A ještě dál, To toho bude mít další výhodu na raidování. No prostě jedna věc za druhou. K tomu tam ještě přijde Siege Workshop za chvíli. No a dílo boží bude dokonáno. On bude dokonáno už teda velmi za chvíli. Tady bohužel tykovi já nevím, jestli mu to je jasný, ale musí mu to být trošku aspoň zřetelný, že soupeř bude postupovat do dalšího věku, protože, no, rozhodně GG. No, ok, tak to se nedivím, že jsme tu hru nestihli. <laughs> 11 minutová hra číslo 3, která dojde pro řízka. Ale tam mu to asi muselo být v celku jasný, že když nevidí žádný jako jednotky za zlatou úplně hodně, nebo za jídlo teda, nevidí nějaký obrovitánský komitment na jako 40 jednotek od něj, že asi pravděpodobně tady to pro něj nebude úplně skvělý, že musí jenom doufat, že třeba jako Řízkovi to nějakým způsobem nevyšlo, že pokazil ekonomiku, no ale bohužel pro něj se tak nestalo. No a tím pádem Řízek si vyvodil, no vyvodil, no tak a ta nebyla tak stoprocentně vyvozená, ale pohlídá, to bych řekl, že asi jo. To asi jako docela OK. Otevřený mapy jsou pro něj kdežto zavřená aréna, ta vyšla velmi dobře Liltikovi. No, nicméně znamená to teda, že Řízek si získá i druhou výhru a tím pádem celkové vítězství ve druhém kole druhé ligy, šestý sezóny a ligy. Tím pádem gratulace, no a tím pádem to bude taktéž vše pro dnešní stream. Měli jsme nakonec tři zápasy. Co se týče dalších, tak pokud vás to zajímá, tak to je tady něco dalšího. Na víkend tam nějaký jsou, rozhodně na neděli, co se pamatuju, a sobotu. Nevím, jestli zítra. Máme tady třetí, na no to můžu nahodit Discord klidně. Ať vám to tady jenom neříkám telegraficky. Tak, máme tady neděli 7.5. 20.30 tady bude Fešák s Čudlajsem. Potom tady máme 8. což je pondělek Ners proti Ariosovi. Někdy večír si zahrajou. To bude teda třetí liga, zatím zápasy. Z druhé ligínky tady máme neděli, Pandavik s Kontramanem. V neděli někdy odpoledne, no teda večír spíš, si taky zahrajou a potom v první lize tady máme, myslím, Lamíka proti Ofikovi v sobotu a to je zatím, myslím, všecko. O nějaký další zápas, nebo hodně bych měl ještě teda přibejt z druhého kola. Asi se bude něco hrát dalšího o víkendu, předpokládám. Takže to je nějaký rozpis momentální. Potom třeba, kdyby vás zajímalo něco dalšího, tak se bude hrát taky Nations Cup o víkendu. Hej, April Fools, Třeba zítra od 16 GMT, což je 6 hodin našeho času, bude finále Silver League mezi Polskem a Indií. A potom, co se týče Gold Ligy, tak budeme mít v sobotu v 17 GMT, takže v 7 našeho času, bude Winners Bracket finále mezi Finlandem, o Finlandem, <laughs> Finskem a Kanadou. Má asi dost dobrý zápas. Potom zítra taky bude ještě večír, v 11 večer, Losers Bracket z Gold Ligy mezi Brazílií a Argentínou a potom tohle už se hrál včera, takže tohle to budou ty dva zápasy. Pravděpodobně ještě tam budou nějaký další z bronze ligy, ta by měla mít v podstatě poslední finále a zápas o třetí místo a potom nějaký další Ashley a rooclík pro Obliv. To budu streamovat spíš já, pokud je teda někde vychytám, pravděpodobně. Dneska tady byl ten zápas, který bohužel z toho nic nebylo, ale případně dám nějaký hreci možná z něj. Protože já jsem neviděl, že by ho někdo streamoval, což mi přijde trochu škoda, And well, yesterday there was a whole five-hour session of H of mythology games, recommending especially the last recorded game between Mor and Kimoy, if you are interested. But not well, today just having some check H of Empire you. Yep, you're gonna be able to do so. Should be uploading it to YouTube as well. It was a f fairly nice game, so you're gonna be able to find it there as well. No, uh, a váš straž je čekat zde. Pojďme se podívat tady na nějaké statistiky z téhle hry momentálně. Tak, vidíme, že samozřejmě hned k upgradey, bodky nerou, nějaký první rytíř, nám už tam taky běží, základní upgradey samozřejmě, všecko v pohodě, nic špatného, na druhé straně od Berbera, základní api taky na místě, jinak vojenský tady to úplně samozřejmě moc nemá. Myslím si, že ho teda hodně zaskočil řízek hnedka na začátku, Mě to opravdu vůbec nečekal, něco takového tady na něj vyleze. Zkusil to s dvěma stájema. Vrátilo se mu to jako bumerang. Tak, co tady máme dále? V statistikách to bude asi taky velmi jednoduchý, hezky uh, ne, symptomatický, symetrický. 32 na 23. Ekonomicky tady máme kolik? 9 kilo k tomu dolů, takže kilínko nahoru, 2,1. 2000 surovin navíc pro řízka, přesně 2000 zlata. Zká <laughs> schoda okolností. Jako dva litry navíc, to je docela dost, i vzhledem k tomu, že samozřejmě máme teď už momentálně dost vidláků na Empire Wars a i tak. Tady taky jsme to viděli, ten průběh, takže dává to smysl. Pár upgradeů navíc, jeden z nich by samozřejmě kásl. No a tím pádem gratulace Rezeňovi 3-2-1 jeho výhře ve druhém kole druhé ligy, šestý sezóny algi od Chlupího, Ostrava Championship a zejména Minigunnera, který hodně angažuje a samozřejmě taktéž děkujeme komunitě za sponzorování Price Poolu pro první ligu. Nevím, jestli tam je něco pro druhou, ale pro první určitě. A taktéž děkujeme Kaperovi za založení a ligy pár let zpátky. A no, v tom teďka pokračujeme. Tak hodně štěstí do dalších kol, Řízkovi a tak taktéž. No, ty otevřený mapy. Právě trochu komplikovanější, zvlášť teda ten Habub, tady ten mu je evidentně ho, hodně neset bude mít co trénovat do 8. kola, kde je to domácí mapa turnaje, takže ji bude muset hrát znova. A je tam po trochu komplikovanější civkově, ale i tak protáh to aspoň na 50 minut, takže tam to nebylo tak nějak úplně 100% jednoznačný. Ale můžeme se třeba podívat, jak to vypadá se standingem. To znamená, jak to vypadá v tabulkách. Takže tady máme zatím 1 nula. tam to má samozřejmě být upravený na patřiční hry, ale tak to, to asi opraví minigunner zase. Jinak teda vidíme, že říze, který má dva viny. v prvním kole porazil koho? Jo, tam porazil behu vlastně, to už jsme zmiňovali. No a Liltik, ten hrál s kým? Ten hrál s nikým, jo oni mají počky, onich je 9, aha jasně. Já měl volníčko, ten jenom streamoval nějaký zápas. Taky, to má stream. Tady je můžu hodit do chatu případně. Eh, tak tě máme tadyhle. Jednoduše little tick S podtržítkem mezi tím. No, každopádně to je na všecko a tím pádem hodně štěstí do dalších her a kege. Tak, můžeme už zavřít hru, podívat se na hradkost. Budu muset najít taky nějakou fotku letní. Aby jsme tam měli, aby jsme už neměli sníh, když jako občas ještě je nějaký chladnější den, ale vypadá to, že už je to konečně za náma. Nebo je aspoň trochu teplejc a rozumějíc. A je to chtít nějaký updateovaný obrázek. Jo, žádný problém, že ne? No, nope, problémo. Nikdo to dneska nezačal streamovat, tak jsem se toho prvního zápasu chopil, udělal to v hezkou sešnu dneska. Takže proč ne? Možná se někdy až bude nějaký další čas, případně podíváme na ty KOTD zápasy. Bude to taky druhá kvalifikace tenhle víkend, že jo? Nemám úplně v plánu zase to streamovat. Kdyby tam byly nějaký zajímavý jména, třeba český, tak možná bych tam něco dal český, ale nechci to nějak slibovat. Vidíme, možná to spíš necháme nějaký reci. Jen tak ze zajímavosti, ale nicméně, díky které jste se stavili, dali jsme dneska nakonec tři zápasy. První mezi Behou a Bonim, z druhé z druhý ligy druhý kolo, potom jsme dali Agnes Agnes Čudlajsem, to bylo třetí liga, osmý kolo, a teďka jsme to ukončili dalším druhým kolem z druhé ligy mezi Řískem a Liltikem. Takže pěkný tři zápasy. Díky, že se zastavili, díky Frenzio za follow. Koho jsem tady viděl, Gina. Pandavik se čudlaj se, April Fools also thanks for stopping by at the end here. Potom ještě tady byl Arsling, Lucy, Rinsler třetí, Kontraman, Freeset, taky samozřejmě streamuje spoustu zápasů. Tak asi ale víte, kde má stream pravděpodobně. Já nemůžu to sem hodit taky. Uh, Pandu jsme zmiňovali, Wifi.cz tady byl. No a potom to bylo víceméně kolem dokola. Chlupí, rejne vám. cactus 23. Kaktus taky hodně streamuje poslední dobu, jestli se nepletu. To taky můžete docela často najít online. Fešárka jsme tady měli, ten taky často streamuje, to jsem taky můžeme samozřejmě napostovat. Tak ho taky navštivte, až bude zase online. Hmm, to by mohlo být už skoro všechno. Ještě Maxinko na začátku. Fandil Čudlajsovi. <laughs> no a ještě někdo. To se budu se podívat si do pás broadcastu už. Aby všem patřičně poděkoval. A ah, Kivarmič, na začátku, už si vzpomínám, že jsem úplně zapomněl, jsme se bavili o tom, jak vůbec pros vyslovovat jeho nickname, takže si každý může zvolit, ale Kivarmič vypadá, je v pohodě. No ale jinak tady asi možná nějakých pár dalších lurkerů, jinak ten chat byl opanován Luciánu s Arslingem a pár dalšíma. Nicméně, díky, že se zastavili všichni, ještě tady najdeme nějaký streamy, samozřejmě Arsling zase streamuje, tam samozřejmě taky půlka lidí utekla hnedka na jeho zajímavé zápasy a tak to bývá. Lidi se radši dívají na hráče, než na nějaký kástění. Tak jako třeba, kdyby turnaje byly taky všechny POV streamovaný, tak jako kásteři by měli polovičku lidí minimálně, Dosť, pravděpodobně ještě mnohem míň, že by si všichni dívali třeba u Vipera nebo u Vary a tak. A když to tak je, tak to samozřejmě taky tak je. No, pat jo, vypadá to, že to bude asi všecko teda. Co tady vidím, takže díky všem. A kdo nám teda streamuje? Kromě klasického Arslinga, který ho pravděpodobně asi všichni teda znáte, takže tomu se není potřeba nějak představovat. Máme tady nějaký klasický MBL, nám tady streamuje t třeba. Dělá Coop Campaign streamuje, zajímavý. A bude zítra dělat v oba dva ty Nations Cupy. A je pravděpodobně streamovat nebudu, protože předpokládám, že tam bude navěšeno kopa lidí a... a, prostě nemá smysl. No, bych tady streamoval pro dva lidi možná, když se tady ten druhý náhodou někde zastaví. Takže to opravdu nebudu plítvat svým časem na to vidíte to případně jinde. A kdyby tam bylo něco jiného, třeba z těch bronzligy nebo z těch nižších lig, jak jsem říkal, tak možná bych něco dal. Pravděpodobně bych chtěl udělat nějakou sešnu když bude příležitost, buď nějaký pondělí nebo čtvrtek, jestli bude volno dodělat nějaký zápasy, možná dodělat ten úterní finále Woodligy, protože jsem dělal jenom půlku a druhá se hrála ve středu včera, ale to jsem samozřejmě streamoval. To jsem streamoval Leech of Mythology, tak uvidím, ten dnešní zápas nevím, jestli budu nějak hrotit, protože potom tam bude grand finale a lůze Bracket a tak. Ale jako nebylo to streamovaný, no, takže trochu mě to mrzí pro ně, ale nemůžeme dělat víc věcí naraz. A samozřejmě, když o tom nevím, o tom zápasu, tak se nemůžu nějak zařídit. A stejně jsem měl v plánu dělat tenhle ten zápas, když se toho nikde nikdo nechopí, takže to je víceméně jedno. Gordon i tu dělá komunitní hry česky. Ten taky streamuje hodně často poslední dobou. No je tady ještě někdo, kdo by za to stál. Za nějaké zmínění. No myslím, že tady byl ještě někdo dřív, když jsem někdy začínal stream. Tak tady byl nějaký čehuň. Ale už si vůbec nepamatuju, takže... Možná někdy příště, když bude nějaká příležitost, Spring třeba streamuje. Akro 17, jo, je to docela dobrý Němec, ten hrál za Německo B, tak to tady můžeme třeba doporučit, hraje na NC Zone, což je, pokud třeba vám nevyhovuje matchmaking na DE, protože ten je docela rozbitý, co se týče určitý fáze hry, na začátku je docela dobrý, ale potom, když se dostaneš někam na nějaký 1800 plus a tak, tak tam bývá dost problematický. Tak můžete zkusit třeba NC Zone a ty mají jako vlastní matchmaking, a můžete hrát případně pře přes ně. Je to hlavně německá komunita, ale dá se tam klidně jako i anglicky a tak. Takže nějaký možná doporučení, kdyby vás to zajímalo. Cloud taky streamuje, Otter AOV, ten se tady hodně stavuje na anglický streamy. Tak ho tam třeba taky šupne, kdyby vás to zajímalo, momentálně dělá nějaký jedna v jedna. Tak jo, tak díky, se stavili. Kdo se stavil, kdo lurkoval, tak též samozřejmě snad se vám dnešní hry líbily, snad nebyl komentář nějaký otravný. myslím si, že tam byly nějaký místa, kde se mi to úplně nelíbilo, jsem se hodně opakoval. No, nezvládl jsem úplně celou veču, takže energie občas trošku chyběla, ale snad to nebylo tak příšerný. A uvidíme se na nějakým dalším streamu. taky na Discordu si můžete dozvědět trošku víc v, myslím, že ligový pokec, nebo hlavní pokec na Discordu v Aoligy. Arsling dělal testy na keříčkách, takže tam si můžete podívat na nějaký statistiky, jak to je, kde byste měli dělat mlejn. Když o tom pořád mluvím, tak co je teoreticky lepší v určitých fázích. Hlavně důležitý je shift klikovat keříčky a samozřejmě rozdělovat vidláky na obě strany, abyste je neměli všichni na jedný. To jsem viděl třeba dneska v jednom zápase, nevím, který to byl, že byli všechny na jedné straně a samozřejmě tam potom vidláci cestovali kilometr okolo ten pathfinding potom úplně nepomáhá. No, každopádně to bude všecko a uvidíme se na nějakém dalším streamu. Tak zdar!